Takže konec prázdnin a první den školy. No, to ještě dopadne teda. Jasně, test. Dobrý den, třído. Koukám, že tady máme dneska napsaný testík, takže si vyndejte papíry a jde se na to. No dělá si ze mě srandu, pane bože, další test. Tak hlavně potichu. Ne! Pane bože, to bylo strašně moc slyšet!
by byla docela dobrá uča. Light your face. Už to běží, běží, tak muž by natáče. Dobře. Tak. Au, já se nevidím. Dobrý den, třídu. I've been looking for, it's hard to believe. That I couldn't see, you were almost there beside me. That I was alone, known to home. Put it up, dish. Cause you were almost there beside me.